Kdyby se volby do sněmovny konaly letos v červnu, vyhrálo by hnutí Ano a pro starosty a nezávislé by brány dolní komory parlamentu zůstaly zavřené. Uvádí to aktuální volební model agentury Median. Celkem by se do sněmovny dostalo šest politických subjektů a znovu i ČSSD. Starostové a nezávislí už tuší, že za kauzu dozimetr kolem náměstka pražského primátora Petra Hlubučka jim voliči vystaví pořádně mastný účet a podle posledního průzkumu agentury Median se nemusí týkat jen komunálních voleb. Sněmovní volby by v červnu vyhrálo hnutí Ano se ziskem 29 hlasů s náskokem před ODS, které by dalo hlas 16,1 voličů. Na třetím místě by skončilo hnutí SPD s výsledkem 12,5 hlasů. Do dolní komory by se dostali také Piráti Top 09 a na rozdíl od minulých voleb rovněž ČSSD. Naopak Lidovci by nově pětiprocentní hranici nepřekonali, stejně jako Hnutí Stan. Trend poklesu preferencí Hnutí Stan sleduju už delší dobu. Dokonce to ani není první průzkum, ve kterém by Stan byl pod pětiprocentní hranicí i když z dílny mediánu to má opravdu velkou váhu. Starostové ale věří, že se aktuálně nachází na pomyslném dně, od kterého se hodlají odrazit. Nějaký takovýhle výsledek jsme očekávali. Popravdě řečeno, abych se nedivil, kdyby byl horší. Budeme, jak jsem řekl, někde nedávno muset zpátky do montérek, zpátky na ulice, na se s lidma, vysvětlovat to nás neměne. Naopak dobré období zažívají v hnutí ano. Jakkoliv já výsledky průzkum veřejného mínění nikdy nepřeceňuji ani nepodceňuji, tak tady si myslím, že jednoznačně je vidět, že lidé mají dost těch slibů pěti koalice, Teď to odnesla, odnesl stán. Kdyby se volby do sněmovny konaly v tuto chvíli, účastnilo by se jich 60% respondentů již zmíněného průzkumu a dalších 13% to zvažuje. To je více než minulý rok. Prvním reálným testem ale budou senátní a komunální volby letos na podzim. Jan Malina Televizenova.